Dobrý den, já jsem Grandofon. Dobrý den, já jsem Ivan Maštěný, vítejte v Teleshopu. Určitě to všichni znáte. Klasické soustruhy jsou velké, zrezlé, špinavé a docela špatně se s nimi manipuluje. Nyní již však není čeho se obávat, dámy a pánové, neboť profesionální strojaři z SPŠ Vítkovice vyvinuli tento zázračný soustruh, který je 4krát tak lepší než ostatní soustruhy a je také mnohem univerzálnější. A to ještě není vše, dámy a pánové. Má také svůj vlastní profesionální ovládací pult. Říkáte si, všichni soustruhy jsou zcela stejné? Ne, tento se SPŠ Vítkovice je zcela nějakou právě pro vás. Opravdu, Ivane? Ano, kluci. Nyní si poslechneme názory našich spokojených zákazníků. Tento soustroj je prostě úžasný, má 3krát větší otáčky než normální soustroj. Tenhle soustroj české výroby uspokojujeme na potřeby v pracovních hodinách. Má to výborné přeteno, výborný materiál a dobře se s tím pracuje. Díky těchto soustrojů já jsem soustružnický král. Já jsem nejlepší strojar, hybober a soustružník v Evropě. Dámy a pánové, již žádné další soustruhy bez pořádné značky. Jedině tento je ten pravý a právě pro vás. Vážení diváci, pokud zavoláte na číslo 605 403 do 30 minut, 99% tázaných zákazníků ale potvrdilo, že poté, co zaplatili vstupní poplatek za to, že nám vůbec mohli zavolat, máme tento soustroj vyhráli a možná si říkáte, co to tady ten Fuchs asi tak má, jsou to? Co bys řekl? to jsou utěrky na soustruh. Ano, podívej se, jak se lesknou, jak to zrcadlo. A to dostáváš zadarmo k tomu soustruhu. No ano. Co víc by se ještě mohli přát? Dostanete k tomu co? Tohoto skvělého diplomovaného soustružníka. Takže dámy a pánové, zavolejte do 30 minut a dostanete tento speciální soustruh z SPA servírovat skoro zcela zdarma i se všemi výhodami. A je to tak. A my se s vámi loučíme. Čest. Hlavními sponzory tohoto pořadu jsou Strojní průmyslová škola Vítkovice a správní strojírenčtí profesionálové. 3, 2, 1. 99 plázanů. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Tečka. 3, 2, 1. Takže. Ano, Fuchsi, a možná si říkáte, co to tady asi tak ten Fuchs má. Ano, jsou to super výkonné věci. A možná si říkáte, co to tady asi Fuchs tak má. Ano, jsou to super výkonné útěrky, leštící útěrky, které si skážete do dole. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 99% tázaných zákazníků nám potvrdilo, že poté, co zavolal za 3, 2, 1. 99% tázaných zákazníků nám potvrdilo, že poté, co zavolali vstupní poplatek za to, že nám vůbec mohli zavolat, máme tento soustruh vyhráli. Možná si říkáte, co to tady Fuchs asi má. Jsou to super výkonné leštící jednotky. Ale Ivane, to přece není možné. Ale je. Ať ti to upadlo z rukou. Vidí se to? V skutku, Ivane, to je zázrak. Ale to ještě není vše, pokud zavoláte do tým tedy Fuchsy, vyhrajte tento, co tam napsal. Tento řepkový olej? Ne, to je také leštidlo. Chceš říct, co to leštidlo? To je. Rano, ty jsi byl na začátku zhulený, nebo nějak retardovaný, nebo nějak... Richard, pojď sem. Richard, zalez za tu tabuli, dělej. To je A možná si říkáte, co to tady je. Ne, to není hajzlák, tohle je super leštící, super výkonná útěrka na soustruh. Vidíš se v tom, Fuchsi? No já se v tom normálně vidím, Ivane. Jasnější než slunce. Neuvěřitelné. Podívejte se, jak tyto utěrky dobře fungují i na jiné věci, na soustruhu. Kvalita za nízkou cenu. Kvalita zaručená.